Milé aktuality. Tady kolegyně nám do toho smrká. Já jsem prosím pěkně netušila, že už jdem. Už. A už ono by mi to odkáplo. Už je to tady. A jdeme do té Evropy, mámo, jdeme. A jdeme hlavně na počasí. Kva. Dneska, tak jak v sobotu, tak i v neděli, bude víceméně stejný počasí, stejný teploty od 9 do 12 stupňů cca. A je to takový, jsem tam oblačno, jsem tam zataženo, jsem tam protrhávání. Takže takový, jako mohlo by být. Já si myslím, že na výlet je určitě ještě počasí. Já mám nápad. Jaký? Já tě vyměním. No tak já se obávám, že jako já už s tímhle počasím jako nic moc jako neudělám, víš? Tak to bude hlásit někdo, kdo s tím něco udělá. Jako jestli chceš, já vám klidně můžu říct, že bude 30 stupňů, ale ono se to pak nestane a já udělám, já jsem se spletla, pardon. No a proč myslíš, že to takhle dělají všichni i v té televizi? No určitě ne, teďka 31. října, rozhodně ne. No tak, ale tak 15-16 říkají, víš, něco přidává. No tak dobře, tak 18 nežeru. No vidíš, no hned je to lepší, hned bude líp. Zbytek si domyslete. To víte, že vem to si svetr. Prosím, kdyby náhodou zase kuňkala na prázdno. Doprava, jo. Prosím vás, úplně se vyhněte ulice U garáží, na křižovatce z Jateční. A pak se, pokud možno, vyhněte Hornomlýnský, protože tam je ještě na křižovatce u Kunratického lesa, tedy tyto dvě. Tam je blokovaný levý jízdní pruh, neb se tam velmi silně, bych tak řekla, přitažlivě druží nákladní vozidlo a kamion a osobní vozidlo a je tam toho nějak moc. A víte co, já už jsem vám vlastně dlouho neřekla, zůstaňte doma. A k tomu vám teďka budu hrát, teďka vám pustím kapelu Stormes, což je jedna rocková bandička, ano. No počkej, tak ty říkáš, že je to počasí na výlet a přitom říkáš, aby lidi zůstali doma. Teď, aby zůstali doma. Ty poslouchej, ty si protiřečíš. Aby teď zůstali doma v sobotu a v neděli, ať jdou na výlet a vezmou si sebou telefon a můžou nás poslouchat. No tak to jo, to je v pořádku. Takže teď už Stormes, který byli i hosty našeho hudebního pořadu, no ty kapelka, kterou já mám osobně velmi rád.